Vítám tě u nového tutoriálu a tento tutoriál je o tom, jak si stáhnout X-Ray do Minecraftu. Takže jako první si otevřeme Google prohlížeč a vyhledáme si X-Ray Minecraft. Dáte Enter a kliknete na X-Ray Ultimate od CurseForge. Taková kovadlina tady je. Rozkliknete si to a tady nekliknete na tato, ale kliknete na tohle a potom na tady tu šipečku a čárku, co je dole. Pak chvilku počkáte. Tak, tady se vám to udělá a máte to tu nainstalovaný. Poté si tady otevřete Minecraft Launcher a dáte hrát. Jakmile se vám otevře Minecraft, tak dáte single player, nebo můžete jít na jakýkoliv server, ale já dávám single player. Dáte create new world, necháte tam třeba survival, dáte create world, chvíli počkáte a jste ve svém světě. Takže tady tak dáte escape, dáte tady options, resource packs, já už tady teda nějaký mám, ale to si nevšimejte. Dáte open pack folder, jak se mu říká. A jestli tady nevidíte to, co jste si stáhli, tak dejte stažené soubory a tady to máte. Přetáhnete si to tam. To už si můžete zavřít. Dáte yes. A tady si to prostě už někde najdete. Jestli to vůbec najde, tady to je ano. Pum. Tak. A už máte takhle hezky X-Ray a můžete podvádět, jak je vám nebo. Takže jestli vás baví takovýhle videa, tak mě sledujte pro víc videí, hlavně se zvonečkem a byl bych rád, kdybyste dali i ten like. Takže jo, a zatím čau.